Dobré ráno. My jsme už celý víkend mluvili o bibliologii, tak a teď chceme se také tady v neděli dívat do Bible a něco číst. A budeme číst toho trochu více dnes. Tak určitě vám neřeknu nic nového, když říkám, že ten náš křesťanský život je to běh na dlouhou trať. A o tom běhu tak docela dost mluvíme. Skoro možná každé kazání je o tom běhu. Jak máme žít, co je správné, co je špatné, že potřebujeme vytrvalost. A to všechno je dobré. A co až dokončíme ten běh? No tak potom jsme v cíli. Tak to je dobré. No ale co bude tam v cíli? No a potom bude nějaká snad odměna. A také víme, že pro některé ta odměna nebude. Že budou spasen jako skrze oheň. Ale ani o tom nechci mluvit. Tak bude, co bude potom, až bude i ta odměna. Co potom? No tak potom už nic. Potom je věčnost. A o tom chci s vámi trochu přemýšlet teď. Co bude na věčnosti. Jak to bude na věčnosti. Tak a možná teď myslím na věčnost, tak to je ještě hodně dlouho. A možná, že to není už tak hodně dlouho. Tak nikdo ani neví. A nevím, zkuste přemýšlet, kdy jste naposled slyšeli kazání o věčnosti. Jak to bude opravdu, až budeme u Pána, tak už navždy všechno bude nové. Jak to tam bude? Moc se o tom nemluví. A mám dojem, že máme někdy docela i takové divné představy o tom, jak to na věčnosti právě bude. Když tak mluvíme někdy s lidmi, tak slyšíme takové názory, jak no tam budeme všichni jako anděle. Všichni budeme anděle. A tak to vyplývá trochu z jednoho místa, co pan Ježíš řekl v Matoušovém evangeliu, kdy říká, že tam už se lidé nebudou vdávat a oženit, ale budeme jako anděle. No tak tam budeme anděle, budeme mít křídla a nějak tak. No ale tak myslím, že tak pan Ježíš to neřekl, jenom řekl, že tam nebude už to naše pozemské tady manželství. Ale ne, že budeme jako anděle. Ale opravdu hodně nějak tak rozšířené je takový ten pohled, ten názor na věčnost, že to je všechno jenom duchovně. Tak tam budou naše duše s Pánem Ježíšem v duchovním světě. Někde, to není nějaké konkrétné místo, ale někde. Tak a tam bude potom nekonečná bohoslužba. Někdo řekl, no jenom to ne. Tak doufám, že neprožíváme naše bohoslužby, takže jenom to ne. A tohle na věčnost. Ale řeknu vám, že to bych si tako úplně nepřál. Takovou tady pozemskou bohoslužbu navždy. A já myslím, že tak to opravdu nebude. Já jsem dokonce jedno slyšel nebo četl, že nějaký pastor řekl svému zboru, abych řekl pravdu, já bych si v podstatě přál, abych někdy přestal existovat. Protože být na věčnosti, na takové nekonečné bohoslužbě, to musí být strašná nuda. To opravdu moc ani nechci. Já bych ji radši už nebyl. Já doufám, že nemáme takový pohled na věčnost. Že říkáme, no lepší by bylo přestat existovat, než tam věčně jenom chválit a vyvyšovat našeho Pána. A někdy, když jsem už o tom tématu někde mluvil, tak mi někdo řekl, tak jo, tak si to ty představuješ.
ale to určitě bude úplně jinak. Tak a já jsem řekl, no a jak to bude? No to nikdo vůbec neví. Nikdo nemá tušení, jak to tam bude, ale bude to mnohem, mnohem lepší, než si dokážeme představit. Dobře, něco na tom je, že si to nemůžeme úplně představit, že to bude lepší, než si to dokážeme představit, ale Bůh nám nechal docela dost napsat o tom, jak to tam bude. A to bychom neměli úplně ignorovat. A už několikrát mi někdo potom citoval 1. Korinským 2.9, kde je napsáno, ale jak je psáno, napsáno, co oko nevidělo a ucho neslyšelo a na lidské srdce nevstoupilo, to Bůh připravil těm, kdo ho milují. Takže, no to vidíš tady, oko to nevidělo, ucho to neslyšelo, na lidské srdce to nevstoupilo, nikdo nemůže vědět. Jenomže to je právě takové, nechci říct teď, zneužívání textu, jo? Ale ten text mluví opravdu o něčem úplně jiném. Nemluví o věčnosti, ale mluví o spasení. Protože hned to pokračuje v tom 10. verši. Nám to Bůh zjevil skrze svého ducha. Opravdu tolikrát mi už někdo citoval ten verš, ten 9. Nikdo nemůže vědět. Ale ty verše mluví o tom, že nikdo by sám nepřišel na to spasení, které Bůh připravil. To by si nikdo nemohl vymyslet, takové spasení. Ale tady je napsáno, ale Bůh nám to zjevil, my to víme teď, my to teď známe, my jsme spasení. Tak tento verš se opravdu vztahuje na spasení a ne na to, jak to bude na věčnosti. Protože jak to tam bude, to něco víme, dokonce někdo už něco viděl, někdo už dokonce něco slyšel a napsal to pro nás. Tak když přemýšlíme o věčnosti, tak máme možná takové tři zdroje, kde se můžeme podívat. Tak jeden zdroj je zjevený 21 a 22. Tak tam máme spoustu informací o věčnosti. Druhý zdroj je, když se podíváme na Pána Ježíše povzkříšený, už v tom novém oslaveném těle. A jak to tělo bylo? Protože je řečeno, že tak budeme jedno i my. Takové tělo budeme jedno mít i my a bude to podobné. Tak se můžeme podívat i na Pána Ježíše povzkříšený. A ještě se můžeme podívat na stvoření před pádem. Než vůbec přišel hřích do tohoto světa, než lidé něco zkazili, když Bůh všechno stvořil a bylo to moc dobré. Tak i na to můžeme se ještě porývat. Tak to jsou ty tři místa nebo zdroje. A jaká je současná situace teď? Teď můžeme říct, že každý člověk, který se kdysi narodil na tento svět, je teď na jednom z třech míst. Teď v současné době. No tak buď ještě žije tady na zemi, tak jak my, nebo už je na nějakém místě, kde je opravdu obrovské trápení. Už teď tam je. To není tak, že teď spí v klidu ještě a někdy bude probouzen k tomu, ale teď už je někde, kde nechci být. Nebo už teď je přímo s Pánem, v jeho přítomnosti, protože to je to, co Pan Ježíš slíbil. A častokrát i to slyšíme, když člověk tady teď umře, tak je to, jako by spál. Tak bude spát. Tak Mojžíš už spí několik tisíc let. Tak a někdy bude probuzen k novému životu, ale teď všichni ne, tak spí. Duše spí. Ne, to není pravda. Když se podíváme na jedno místo, tak ze zjevení, to ještě není zjevení 21, ale zjevení 6, zjevení 6, 9, tam je napsáno, a když otevřel pátou pečeť, spatřil jsem pod oltářem duše zabitých pro Boží slovo a pro svědectví, které věrně drželi. A ti zvolali mocným hlasem.
Jak dlouho ještě, panovníku, svatý a právý, nebudeš soudit a trestat za naši krev ti, kdo bydlí na zemi? Tak ještě bydlí lidé na zemi, jo, tak ještě je ten pozemský, ten život tady v plném proudu, ale už tam teď jsou ti, kteří předtím zemřeli u Pána a mluví s Bohem, tak a ptájí se na to, kdy Bůh bude trestat, a je tam napsáno, a každému z nich bylo dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočinou ještě krátký čas, dokud se nenaplní počet jejich spoluotroků a jejich bratrů, kteří má být zabíjeni jako oni. Tak život tady na zemi bude ještě v nějakém plném proudu a ti, co už odešli k Pánu, jsou tam, vidí, slyší, jsou nějak oblečený, kladou otázky, tak a touží potom, aby Bůh už soudil. Tak to nezní jak nějaká, jenom nějaká duše. No teď, když to je jenom duše, tak musíme říct, že ta duše mluví, vidí, přemýšlí a je nějak oblečená. Tak v každém případě už bych řekl, že tohle je nějaké místo, nejenom někde, nějaké konkrétní místo, kde lidé teď už jsou s Pánem, mluví, slyší, jsou oblečení, už mají nějakým způsobem nějaké tělo, i když ještě nebylo to vzkříšené. Pravda je, že teď ještě nikdo z nás nemá přístup do toho nového, do toho místa, ještě se nemůže ani podívat na to, ale byly výjimky. Byly výjimky. Tak když byl ukamenován Štěpán, tak už toto viděl, to místo. Viděl nebe otevřené a viděl tam Krista, tak a už měl takový vzhled do toho. Tak dokonce ten vzhled na to mu uschopnil, uschopnil k tomu, aby se modlil ještě za ty, kteří ho tam ukamenovali. Protože už věděl, teď za chvíli tam budu. Tak a ještě dokázal se modlit za ty, co tam teď dole ho ukamenují. A pan Ježíš to samé na kříži, tak se modlil. Tak my víme, že i Pavel byl nějak vytržen do třetího nebe a tako už tam něco viděl a řekl, že to, co tam viděl, to se ani nedá nějak tak vyslovovat, to se ani nedá popsat, ale také tam už nějaký vzhled by měl. A také víme, když Jan psal Zjevení, že také byl tam na určitých místech už nějak vytržen do nebe a popsal to, jak to tam je. Ale my to nemáme, ten vzhled za tím. Tak, ale víme, že to někdy tak opravdu bude. Už teď je nebe nějaké konkrétní místo, kde lidé jsou s nějakým, možná ještě, nevím jak to říct, předběžným tělem, tak a vidí, mluví, tak a jsou u Pána. Dobře, ale teď jsem nechtěl moc o tom, jak to teď je, ale jak to bude potom na věčnosti. Jak to tam vypadá. Kde vůbec přesně budeme trávit věčnost? Kde? No tak v nebi se většinou říká. Já se už těším na nebe. Budeme nějak v nebi. Tak budeme v nebi? Nebo budeme na nové zemi? Nebo budeme v Novém Jeruzalémě? No kde budeme? Tak někdo zase by řekl, a to je úplně jedno, hlavně, abychom byli s Pánem. No tak ano, ale proč nemluvit o tom, když Pán nám tolik k tomu řekl. Teď se podíváme na jeden úsek, tak ze Zjevení 21. kapitola, já budu číst od 1. verše. A tam je napsáno, a spatřil jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli. A moře již není. A to svaté město, Nový Jeruzalém, jsem uviděl sestupovat z nebe od Boha, připravené jako nevěsta, ozdobená pro svého muže. A uslyšel jsem mocný hlas z trůnu, k
který řekl, hle, Boží stánek s lidmi, bude přebývat s nimi a oni budou jeho lid a sám Bůh bude s nimi a bude jejich Bohem. Ten konečný stav je nějak takový, že nebe a země budou nějakým způsobem spojen. Tak a to svaté velké město se stupuje z nebe a bude na zemi a v podstatě už není nebe někde a země je tady, ale už to bude nějakým způsobem spojen. Tak a to není úplně tak, že lidé na věčnosti odchází k Bohu, k Kristu, do nebe, ale je to tak, že Bůh, že Kristus z nebe přijede na zem k lidem. Tak je to tady napsáno. Tak s tím městem je napsáno, že přijede potom Pán k nám na zemi. V tom jsem uviděl sestupovat z nebe od Boha připravené jako nevěsta ozdobená pro svého muže. A hle, Boží stánek s lidmi. Tak Bůh sám s Kristem v tom novém městě přijede na zemi a bude tady s námi. A potom máme to, jak se to někdy říká, potom budeme mít nebi na zemi. To potom konečně opravdu bude. To není nějaký nesmyslný výraz. Tak tady to nemůžeme zatím čekat, ale potom to tak opravdu bude. Takže to bude nějakým způsobem všechno spojen. I Efeským 1.10, tam Pavel už tak mluví o tom a říká v druhé části toho verše, podle svého plánu, až se naplní čas, přivede všechno na nebi i na zemi k jednotě v Kristu. Potom v Kristu nebe a země a všechno bude spojen. A to svaté město bude jakoby střed toho všeho. A to není teď jenom něco, co víme jenom my ze zjevení, ale tohle už bylo i naděje tak starozákonných věřících, že čekali takovou už nějaké to nové město. Podívejme se na Židům 11, 10. verš, tam říká, očekával totiž město, tady je to napsáno o Mojžišovi, očekával totiž město, mající základy, jehož stavitelem a tvůrcem je Bůh. Tak to je od Mojžíše hned první knihy v Biblii a už tam ta naděje byla na to nové město. Tak co Bůh připravil. A teď zjevení ke konci právě mluví o tom, jak to město potom se sestupuje na zemi. Potom trochu dál, 16. verš Židům. Tam je napsáno o všech těch starozákonných věřících. Avšak touží po lepší vlasti, to jest po vlasti nebeské. Proto se Bůh za ně nestydí, je-li nazýván jejich Bohem, neboť jim připravil město. Nejenom nějaké místo, ale město přímo opravdu, kde potom na věčnosti budeme. Kde nám Pán připravuje to bydlení, tak v tom novém městě. Tak tam budeme potom s Kristem. Tak co můžeme potom vědět o tom městě? Jak to tam bude? Dokonce zjevení o tom mluví více. Tak 14. verš, zjevení 21, 14. verš. A hradba toho města má 12 základních kamenů a na nich 12 jmén, 12 beránkových apoštolů. A tam je potom napsáno, že světlo toho města je Kristus sám. Tak to město už nepotřebuje ani slunce. To neznamená, že slunce vůbec není, možná, že není, tak ale to město přímo to slunce nepotřebuje, protože tam je Kristus. Už tam není ani chrám, protože tam je Kristus přítomný, ale je to město, jsou tam nějaké brány. Dá se tam vchodit a vycházet z toho města a před bránami toho města je nová země. Tak to není ani teď tak, že my budeme někde v nebi, my budeme v tom městě,
A když člověk tak vychází z města, je na nové zemi, tak a to nám všechno bude k dispozici. Dokonce víme, jak to město bude velké. Když čteme 16. verš teď zjevený, 21.16, město je rozloženo do čtvrtce. Jeho délka je stejná jako šířka. Změřil město 2/3 na 12 000 stádií. Jeho délka, šířka a výška jsou stejné. Tak to neznáme takové město, které by bylo stejně vysoké, jak je široké a dlouhé, ale tak to tak bude. A když to přepočítáme, tak to město má 2200 km na délku, na šířku, na výšku, tak ta plocha je zhruba tak 30x větší než Česká republika, tak ta plocha, ale potom to má ještě stejnou výšku. Tak nevím, jak to je, jestli to bude pyramida nebo kostka, jestli tam budou patra. A já už vím, možná teď také myslí spousta lidí, ale to je to všechno jenom obrazné řečeno. Tak to tak nebude, to jsou jenom obrazy. Tak já nevěřím, že to jsou jenom obrazy. Já věřím, že to je skutečné město. Má to skutečné brány, tak má to ulice a to ještě vidíme, že to je úplně všechno tak napsáno. Já vím, že někdy se to tak říká, to je obrazně jenom, abychom co? Abychom si to mohli představit? Co si máme představit, když ve skutečnosti to vůbec tak není? Proč si to máme představit, když to tak není? Já věřím, že to tak opravdu je. Tak možná ještě tak jedna věc nejdřív k tomu, co to znamená nová země, nové nebe. Znamená to, že ta stará je úplně, úplně pryč, je zničena, neexistuje už žádná stopa po nich, tak a teď je něco úplně nového. Tak může být, jsou dva pohledy na to. Tak já vám přečtu i verše teď toho prvního pohledu a jsou docela silné a proto nechci tvrdit tak silně něco jiného, ale někteří říkají, že to bude úplně, úplně zničený. Jo, tak ta země teď přestane existovat, stejně jak nebe. A Bůh potom to stvoří z ničeho zase něco úplně nového, jak to už jedno dělal. A to hlavně možná i na základě toho textu z 2. listu Petrova 3.10, nebo 10 a dál, kde je napsáno, Pánův den přijde jako zloděj v noci, v něm nebesa s rachotem pominou, prvky se žárem uvolní a země a její činy budou spáleny. Když se toho všechno takto rozplyne, jaci musíte být ve svatém způsobu života a zbožnosti vy, kteří očekáváte a urychlujete příchod Božího dne. Kvůli němu se nebesa rozplynou v ohni a prvky se zářem dostaví. Podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Tak všechno pryč. A potom Bůh to stvoří úplně nově. Může být. Tak, ale já nejsem o tom přesvědčený, že to úplně to znamená, protože já myslím, že to znamená, že Bůh bude všechno úplně obnovovat. Úplně obnovovat. Tak a zkusím vám říct, proč si to tak myslím, protože ten stejný autor, co to tady popisuje ve 3. kapitole Petr, tak píše ve 3. kapitole jenom pár veršů předtím, od 6. verše píše, skrze něž tak tehdejší svět zahynul, když byl zatopen vodou. A tím slovem jsou nynější nebesa a země uschovány k ohni, ke střežení pro den soudu a záhuby bezbožných lidí. A říká, stejně jak ten svět už jedno zahynul, tak bude zničený po druhé. Tak 2. Korinským 5.17 je o nás napsáno. Proto jeli kdo v Kristu je nové stvořený, staré věci pominuli, hle, je to všechno nové. A my víme, že když jsme uvěřili, že Bůh nás nezničil, toho starého člověka, úplně pryč,
a vytvořil něco nového, tak a stejně mluví to o tom, že to staré je úplně pryč, pominulo. A Bůh stvořil něco nového. Víte, když tak přemýšlíme, co z toho, co Bůh stvořil, úplně zničil. Co? Nic. Opravdu nic. A nebude. Ani ďábla, ani padlé anděle, nic nezničí úplně. Bude trestat věčně, ale nezničí. To by bylo ještě dobré pro nevěřící, kdyby Bůh je zničil. Ale to nedělá. To, co Bůh stvořil, tak on o tom řekl, že to bylo dobré. Tak, že to nemusí zničit. Dokonce Skutky apoštolské 3.21, tam je napsáno, nebe ho musí přijmout Krista, až do času obnoví všech věcí. Tak tam je zase ta obnova. Až do času obnoví všech věcí, jako tom Bůh od věku mluvil ústy všech svých svatých proroků. A když přemýšlíte o těch pojmech, tak smíření, znovu zrozený, příchod, to všechno nějak je spojen s něčím starým, všechno. Tak, ale nechci nějak být až moc dogmatický, jo? Jenomže když čtu Genesis 1.31, kde Bůh po všem, co to stvořil, říká, Bůh viděl všechno, co učinil, a hle, bylo to velmi dobré. Bylo to velmi dobré. A potom lidé to úplně zkazili. A Bůh má moc to zase úplně obnovit, aby znovu mohl říct, to je teď dobré, to je nové. Tak zkusme si představit, že by nebyl hřích na světě. Nedokážeme si to představit, protože úplně všechno by bylo jinak. Tak, ale bylo by to nebe na zemi. A podle mě to jedno tak bude. Tak jedno to opravdu tak bude. Tak to je i naše, aspoň moje naděje. Tak já jsem stvořen, my jsme stvořeni pro takovou zemi tady. A my budeme na takové zemi. Úplně obnovenou zemi. A máme přístup a budeme možná hlavně v tom novém městě, v novém Jeruzalémě, kde je to jinak. Kde svítí Kristus sám pro nás. Na jedné straně nás opravdu čeká něco úplně nového, co vůbec neznáme. Život bez hříchu, v Boží přítomnosti to neznáme vůbec, ale na druhé straně myslím, že spousta věcí pro nás budou takové i známe. Tak, a ta představa, no, že budeme někdy v oblazích jenom ta duše v nějakém novém duchovním světě, tak a nikdo nic o tom neví, tak to myslím, že to není správné, není ani biblické a vzdálený toho, jak to být, má být. Protože Bůh, když to stvořil a řekl, že to je všechno dobré, to by mohlo na věčnost tak zůstat, kdyby lidé to neskazili. Ale oni to zkazili a někdy Bůh to všechno zase obnoví. Tak nechci říct, že všechno bude úplně stejné, jak to teď je. To určitě nechci říct. Tak, ale na druhé straně bude to trochu podobné. A já se i na to těším. Já někdy říkám to, co teď nestihnu tady, tak na to se porývám později. Tak to budou mít času dost. Tak... Ale uvidíme. Ale co bude to nejkrásnější na věčnosti? Co bude to nejkrásnější? Tak to si musíme ještě říct. Ten největší rozdíl bude, že budeme žít v přítomnosti našeho Pána. A ne jak tehdy, když Pán přišel ponížený jako služebník, ale potom už budeme v přítomnosti toho věčného mocného krále. Tak a my budeme tam jako jeho děti. Tak to nejkrásnější nebudou zlaté uličky, tak ale bude opravdu, že ta nevěsta konečně má ženicha. I opačně, že ženich má nevěstu. Tak co je to nejkrásnější pro nevěstu? No tak to není ta ozdoba, aspoň doufám, jo, a krásné šaty a já nevím, co všechno. No doufám, že to je ženich.
Doufám, že to je i pro nás tak, že se na to těšíme. Až budeme u svého pána, tak můžeme říct u svého manžela. Tak potom bude svatba. Tak na to se můžeme těšit. A když Pavel mluví o tom, že nejradši by už odešel, tak on to formuluje takhle, Filipským 1.23. On říká, přitahuje mě obojí. Mám touhu odejít a být s Kristem, což je mnohem, mnohem lepší. On by mohl říct, mám touhu odejít do nebe, nebo do svého nového bytu, do svého nového domova. Tak, už se na to těším. Tak to někdo řekl, nebo to by mohl říct, ale to neříká. Mám touhu odejít a být s pánem. On by řekl, tak a je mi to jedno, kde to je, hlavně s pánem. Tak na to se těší, odejít a být s pánem. A tam ho můžeme mu děkovat osobně ještě za Golgotu. Můžeme ho za to chválit a vyvyšovat. Tak a ta nová země bude mít osu a to přímo je Kristus sám. Všechno se bude točit jenom kolem něho. Tak to určitě bude. Tak a Kristus sám se modlí, když se modlí za nás, za církev, za učedníky. Jan 17, 24, tam říká, Otče, chci, aby i ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já, aby viděli mou slávu, kterou jsi mi dal, neboť jsi mě miloval před založeným světem. Tak se modlí, Otče, já chci, aby oni byli také tady, kde jsme my. Tak potom touží Kristus dokonce, být s námi tam, já chci, aby tam byli. A jednoho dne, tak pán řekne, nebo otec řekne svému synovi, tak už běž pro ně, pro svou nevěstu. Tak už ji přiveď domů. Tak a to bude to nejkrásnější na věčnosti. Ne, aby se teď mysleli, že se těším na to, abych mohl ještě cestovat do Austrálie, nebo já nevím, tam jsem nebyl, možná Austrálie nebude. Tak to nejkrásnější určitě bude Kristus. Ale přesto bych ještě rád trochu se vrátil k tomu, jak to tam bude. Na věčnosti, na té nové zemi, tak v tom novém Jeruzalémě, v tom novém nebi, jak to tam bude. Když to čteme, to zjevení, dobře, my můžeme říct, celé zjevení, to je tolik obrazů, tam nesmíš nic brát osobně, nebo doslovně. Všechno musíš brát, no jak to mám brát potom, jo? Tak, no, tak nevíme. To je právě to, co říkám, to nic neříká v podstatě ten text, nevěřím. Ten text něco říká a ty pojmy, co tam máme, já, ulice, řeka, ovoce, stromy, byty, jo, tak i brány, no, mi to všechno něco říká, ty pojmy, jo, já si to dokážu představit. A teď říct, no, ale to nesmíš brát, tak doslovně. Dokážete si představit serafínové a cherubimové? Ne, já také ne. A když nám Ezechiel je popisuje, podívejme se na ten text, protože to je zajímavé. A Ezechiel ví, že my si to nedokážeme představit. My jsme ještě nikdy neviděli, jo, tak serafínové, neviděli. Tak a teď je popisuje a píše. A zprostřed, tak Ezechiel 1.5. A zprostřed ní, jako by čtyři bytosti. A mají vzhled podobný člověka. A všimnete si tam, jakoby a podobný, protože to není tak, to nevypadá tak, ale je to nějakým způsobem podobný, nějakým způsobem jakoby, ale nepřesně, protože to neznáme, to si nedokážeme přesně představit. Jejich nohy jsou rovné a jejich chodidla jsou jako kopita, telete a jiskří jako trpět leštěného bronzu. Jejich tváři jsou podobné lidským tvářím. Napravo mají všechny čtyři tváře lva, zleva mají všechny čtyři tváře byka i tváře orla mají všechny čtyři.
podoba těch bytostí, jejich vzhled je jako žhavé uhlíky, planoucí oheň, jako vzhled pochodný. Chodí mezi těmi bytostmi a oheň má záž a z toho ohně vychází blesk. Pořád jako by podobný, protože tak není to tak. Ale když čteme zjevení, to není jako by ulice, no jako by ovoce, podobné bytu, no podobné, ne, tam je, že to tam je. Tak můžete to brát jinak, já to beru tak, jak to tam je napsáno. Já věřím, že to takhle tam je. Tak a teď, jak my budeme vypadat? Možná trochu líp než teď, aspoň máme naději, trochu líp než teď, ale když pan Ježíš byl vzkříšen, tak novému života, nebo spíš tak už v tom oslaveném těle, tak pořád chodil, pořád měl ruce, pořád jedl dokonce s učeníky. Pravda je, že on mohl být na jednom místě, najednou se tam objevil, to je také pravda a to je dost velká změna. Tak, ale jinak chodil pořád, no tak to se nedívím, když tam v tom Novém Jeruzalémě budou ulice tak a budou brány, no tak tam chodíme, tak tam budeme normálně chodit. A ruce, tak co budeme dělat s rukama? No tak budeme pracovat pořád. Tak někdo říká, ne, to snad ne, tak pro mě je to taková útěcha, budeme pracovat. A tak nejenom sedět a zpívat, tak i když možná budu i já mít lepší hlas, a tak, ale to všechno k tomu patří, ale také budeme pracovat. A co? No tak podle toho, jak jsme se tady osvědčili na zemi teď. Potom už nemůžeme s tím nic dělat. Tak, jak jsme se tady osvědčili, podle toho nám Bůh něco bude opravdu svěřit. Tak budeme oslavovat, tak budeme opravdu dokonce jíst, jak je napsáno tam. Pan Ježíš dokonce jedl ryby v tom novém těle. Tak to je také dobré, když tam budou ryby a já nevím, co ještě všechno. A je dost míst, které svědčí o tom, že tam budou i zvěřata. Teď to nemůžeme všechno brát, jo? Tak, ale že i tohle tam bude. Pravda je, že možná někteří z nás potom musí na nějaké přeškolení, tak kdo pracuje jako zdravotní sestra, tak ta už se musí učit něco nového tam v nebi. To tam opravdu nebude, nebo lékaře, tak to už tam nebude. Kuchař na tom bude lepší, zachránník, tak to tam ještě určitě bude. Tak porodní bába, misionář, voják, policajt, to všechno už tam nebude. Ale spousta věcí ano. Tak misionář ne, ale učitel ano. Protože to nebude tak, že až přijedeme do nebe, že budeme znát všechno. My nikdy nebudeme vševědoucí. To znamená, my se budeme učit celý život. Někdo nás bude tam učit. Tak a budeme se znát? Nebo budou všechny vzpomínky na tento svět úplně vyhlazeny, začne nový list, prázdný a začneme úplně znovu? Ne, určitě ne. Určitě ne. Potom by nám ani ty jizvy nic neřekly od Pana Ježíše, kdybychom nevěděli, že jsme byli hříšníci a že za nás Pan Ježíš zemřel. Tak a jaká by to byla útěcha, když 1. Tesalonickým 4.16 mluví o tom, že tak půjdeme k Pánu a budeme zase s těmi, kteří už šli před námi. Tak já myslím, že to tak opravdu bude. Dokonce Lukáš 24.39, to možná nemám to místo, nevím, ale tam Pan Ježíš jim řekl, jsem to já, nepoznáte mě? Tak nějaká podoba je, možná vypadáme, jak říkám, trochu jinak, ale i tam Pan Ježíš navazuje na to, co bylo.
znáte mě, ne? Teď předpokládá, že si vzpomíná i na všechno ještě, tak co se týká jeho. Já věřím, že budeme vědět, kdo byly naše děti, manželka, manžel, ale tam už nebude manželství, ne? Kdo to řekl, že tam nebude manželství? V nebi bude manželství. Tak ale budeme mít jenom jednoho manžela. A my jsme všichni ta nevěsta, věčnost začíná svatbou s Kristem. Tak mnohoženství tam nebude, to je pravda. To znamená, budeme mít už jenom Krista jako manžela, ne ještě další. To je pravda, ale věřím, že můžeme ještě vědět, tak s kým jsme žili, kdo byl manžel, manželka. Já jsem to manželce už někdy řekl, až budeme v nebi, takže je někdy pozvu na večeři, úplně bez myšlenek vedlejších, jenom takhle a budeme tam mluvit spolu o tom, jak to všechno bylo. Nevím 100%, jestli to tak bude, ale já věřím, že se budeme znát, že budeme vědět ještě, co nás spojilo a že bude možnost o tom mluvit. Nebude všechno vygumováno. Možná někdo se ani nechce potkat s manželem už tam, tak to nevím. A manžel už to nebude, jo? Tak se nebojte. Nebo možná, že to je i pro někoho smutné. Ale myslím, že to nebude pro nikoho zklamání. Budeme tam mít o 1000x lepšího partnera tam v nebi. A potom bude i tohle, co je napsáno 1. Korinským 10.31. Už teď máme tu výzvu a máme ten příkaz, ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všecko čiňte k slávě Boží. A potom to bude v tom smyslu, to bude opravdu nekonečná bohuslužba, všechno k slávě našeho Pána. Jíst, pít, zpívat, pracovat, úplně všechno k slávě našeho Pána. V tom smyslu to je pravda, to bude nekonečná bohoslužba, tak už bude hřích, už nebude nic. Tak možná, že teď je někdo strašně zklamán a říká, no tak to jsem si všechno představil úplně jinak. A možná, že to bude jinak. Tak, ale nevěřím, že budeme nějak tam jenom v oblazích nějaká duše, budeme zpívat tam jenom duševně, duchovně, tak a že to není konkrétní místo, tak to bychom museli ze zjevení všechno brát, nevím jak. Nic by nám to neřeklo, kdyby to neměl i nějaký ten význam. A tam není napsáno jakoby. Tak, a u Pana Ježíše to vidíme, když už byl vzkříčen a měl oslavené tělo, pořád chodil, mluvil, jedl, pracoval, tak a to budeme podobné. To je nám tak řečeno. A pro mě je to dobré. Já se na to strašně těším. Tak už nebude ani hřích a bude Kristus uprostřed nás, tak a bude to něco krásného. Tak pravda je, zatím jsme ještě v tom běhu do cíle. Nevíme přesně, kdy tam budeme, ale stojí to za to běhat dál a vydržet, protože to, co nás tam čeká, je opravdu něco krásného. Tak kdybychom se už tady neviděli, tak potom u Pána a jinak přijdu příští měsíc zase. Tak Pán s vámi.